tak snazí, nikdo tam nejde. Snazí, Taminen praky vidíte, jen klučinu. Teda tu hodá průsvě. Třeba se na něm zavolal policii. A hasiče zapálil oheň. Teda. A pak na tom jsem. Takže se na ten oheň způsobil. Konec. Což bude? Což? Jak si mu dílu. Dneska se bude na 200 dílů. Tak co se bus, autobus. Na chvíli to bude, končila se to bude